Tak jak jsem vás pozval na začátku, trochu se zaměřit na to první čtení. Hle, blíží se dny pravý Hospodin, kdy sjednám s Izraelovým a Judovým domem novou smlouvu. Taková bude smlouva, kterou sjednám s Izraelovým domem po těch dnech, pravý Hospodin. Vložím svůj zákon do jejich nitra, napíšu jim ho do srdce, budu jim Bohem a oni budou mým lidem. Nebude již učit druh druha, bratr bratra, poznej Hospodina. Neboť mě poznají všichni, od nejmenšího do největšího, pravý Hospodin. Jejich nepravosti jim odpustím a na jejich hřích už nevzpomenu. Tak to jsem přečetl nějaké úryvky z toho prvního čtení. Svatý Ignác Loyoli, kterého mám také velmi rád, zakladatel duchovních cvičení, jeden z těch velkých opravdových, můžeme říct, reformátorů církve nebo iniciátor velmi silného, obrodného proudu, dokonce i tady na Klokotech jeden čas byli jezuité, tak vlastně, když začal to svoje dílo, začal po tom svém obrácení vlastně zprostředkovávat i druhým tu svoji zkušenost po svém zranění, potom činil pokání v jeskyni v Manréze, nedaleko Montserratu, a vytvořil tu knížečku duchovních cvičení, podle které v podstatě předával tu svoji zkušenost a pomáhal lidem, aby byli vlastně oslovitelní Bohem. Aby se možná právě toto zaslíbení mohlo naplnit. A on právě byl asi pětkrát před inkvizicí, jsme v 16. století. Inkvizice byla kongregace nauku víry, můžeme říct. On tam sám chtěl, jo. On za něj byl samozřejmě zavolali a tak dále. A pak ten biskup mu říká, ale já vím, že to děláš dobře a tak dále, a nemusíš tam, ale říká, ne, já chci, aby církev potvrdila to, co já předávám, tu moji zkušenost. A vlastně jeden z těch bodů, proč byl Ignác předvolán před tu kontrolu, jakousi před ten tribunál, tak bylo to, že on tvrdil a byl přesvědčen, že Bůh může promluvit přímo k duši. A protože samozřejmě sám se považoval za velkého hříšníka a za nedokonalého člověka a zažil toho, že ho Bůh přímo oslovil, tak vlastně je možné toto a že to je možná právě naplnění právě tohoto zaslíbení, o kterém jsme neslyšeli. Tak v tehdejší době tohle byla docela nová věc. Víte, ono i dneska často je to, že už to snad tolik není, jo, ale že vlastně ten hlavní rys klerikalismu, o kterém mluví papež František, že to není dobré, to neznamená, že kněží nemají nosit kleriky, ale znamená to, že by přece jenom jsme měli připustit, že jenom farář nemá pravdu, ne? Nebo že jenom, že to je někdo vysvěcený, tak prostě z toho titulu prostě nemá vždycky ve všem pravdu, ne? To znamená, je to jakási nadřazenost poznání nad těmi, kteří, řekněme, nejsou ty hlavy pomazané takzvaně. A právě Ignác vlastně legitimuje a je mu to schválené a potvrzené. On pak zakládá jezuity, kteří to mají. Vlastně jeden z těch hlavních nástrojů má tu knížečku těch duchovních cvičení. A co je velmi důležité, proč to vlastně, řekněme, se stalo takovou hybnou silou a takovou pomocí pro tisíce a možná miliony lidí, bylo právě to, že nestačí zůstat u toho, že Bůh může oslovit každého člověka, od nejmenšího do největšího. Ale že aby opravdu bylo možné, aby Bůh oslovil přímo člověka, tak je důležité, aby k tomu byl disponován. A vlastně ta knížečka těch duchovních cvičení, který je to takový itinerář toho, jak se disponovat k tomu, abych byl oslovitelný Bohem. Abych mohl i říct, ano, i s pomocí samozřejmě někoho, toho doprovázejícího, ano, tady v tom tě oslovuje Bůh. A neoslovuje tě tvoje ego, neoslovuje tě tvoje touha po slávě, neoslovuje tě
tvoje podvědomá touha tam tomu ukázat a vyčinit, jak je hroznej. To znamená to, aby vlastně byl člověk oslovitelný Bohem, potřebuje jeden z těch hlavních termínů svatého Ignácie, mít stav určité vnitřní svobody. Jo? Takové to východisko je nechtít ani slávu, ani potupu, ani zdraví, ani nemoc, ani krátký život, ani dlouhý život. Je to jakási, říká se tomu indiference, to znamená určitá vnitřní svoboda, abych nebyl předurčen nějakýma svýma touhama, které můžou být i vlastně jako i podvědomé, protože ve chvíli, kdy já nemám tu určitou vnitřní svobodu, nejsem v určitém stavu dispozice, tak například v Bibli si odůvodním úplně všechno. Jo? Svého času prý Filip Hesenský přišel za Luterem, jestli může mít víc manželek, ne? Údajně mu Luther řekl, no, Šalamoun měl taky hodně manželek, ne? A jaký byl moudrej, ne? Biblí si můžeme odůvodnit úplně všechno. Tam si odůvodníme i vraždu, válku, proto je tak velmi důležité a je to velká podmínka, aby vlastně to, ta naše dispozice byla v určitém jasném rámci, který není zas tak snadné vytvořit, ale je to možné. Proto je tak vždycky důležité a moudré, abychom i měli někoho, kdo najednou mě oslovil Bůh, ne? Mě oslovil Bůh, tohle to je jasný, tohle je jasný od Boha, ne? Aby byl někdo zvenčí, který řekne, ne? Protože jedna z těch zásadních pravidel nebo moudrostí je to, latinsky se to říká, to dokonce i umím, nemo judex in causa sua. Nikdo není soudcem ve své vlastní věci. To znamená, my se tady dostáváme do velmi velké naděje, ne, a zaslíbení a opravdu máme o to usilovat, ale na druhou stranu vědět, že i to oslovení Bohem, které je možné, které máme hledat a víte, že člověk, který, řekněme, dlouho nebo dokonce nikdy nevnímal, že oslovuje Bůh, tak je otázka, jaká je ta jeho víra. Že? Jestli to je opravdu v biblicko nebo v křesťanském slova smyslu opravdu víra. Ne? To znamená, je to velmi důležité téma, je to velmi důležitá oblast. Samozřejmě ten první krok je to uvěřit tomu. Ne? Uvěřit, že to proroctví, to zaslíbení patří na každého z nás. Poznej Hospodina, neboť mě poznají všichni, od nejmenšího do největšího, pravý Hospodin. Ne? Nebude již učit druh druha, bratr bratra. Budu jim Bohem a oni budou mým lidem. I v tom je vyjádřeno, že vlastně člověk, aby byl v dobré dispozici, musí se vnímat, že je součást lidu, že není osamělý střelec. A tak dále, a tak dále. Je to opravdu zajímavé téma, které nejde vlastně vměstnat do nějaké desetiminutové promluvy, ale rád bych vám chtěl dnes toto slovo předat. Ano, už vím, co jsem chtěl ještě říct, podat, trošku, než mi to naskočí. Víte, to evangelium o zrnu, které musí padnout do země, aby mohlo přivést užitek, to je vlastně jedno z těch hlavních kritérií toho, jestli jsme na boží vlně. I pro apoštoly tato boží vlna nebyla snadná. Že syn člověka bude zajat, bude mučen, bude ukřižován a třetího dne stane z mrtvých, většinou toto třetího dne stane z mrtvých, to už apoštolové ani nebyli schopni zaslechnout, protože to bylo proti jejich přirozené logice. Ale my musíme vědět, že jedno z těch hlavních kritérium oslovení Bohem je vlastně ta kompatibilita s logikou kříže, s logikou obětavosti, nenápadnosti. Jestliže najednou já budu se domnívat, že mě oslovuje Bůh, protože má být slavný, všichni mě mají poslouchat, jo, já jsem ten, který prostě tady všechny zachrání tím, že budu prostě jsem nejchytřejší, nejmoudřejší, nejschopnější, se zdá, že tohleto je přesně opak toho, zrna, které musí padnout do země, aby mohlo přinést užitek.
Proto vlastně to evangelium je také dnes dáno k tomuto zaslíbení, k tomuto proroctví. Proto také v tom itineráři svatého Ignáce se rozjímají samozřejmě události ze života Krista, aby člověk, a tomu je věnovaný třeba první týden je věnovaný tomu, aby člověk opravdu uvěřil, že hřích je něco špatného, ne? My to v hlavě víme, ne? Ale je určitý hřích většinou, každý máme nějaký hřích, který nějak máme a vůbec to nepovažujeme za hřích. To znamená, celý týden se věnuje tady tomu tématu, pak je tam skoro několik dní se věnuje tématu právě logice nebo myšlení, změně myšlení, jak myslel Ježíš. A jaká je logika tohoto světa? Logika toho světa říká blahoslavení, kdo je zdravý, slavný, úspěšný, krásný, já nevím co všechno, bohatý. A najednou přijde Ježíš a říká blahoslavení, chudí v duchu, blahoslavení plačící, blahoslavení pronásledovaní. A najednou to je toto. Jo? A v podstatě se jde touto cestou, abychom přijali logiku kříže. Protože bez této logiky se velmi snadno stane, že nás oslovuje úplně něco jiného než Duch Svatý. A tak bychom mohli společně krok po kroku vstupovat do této nesnadné logiky. Ale právě proto jsme tady, abychom měli milost. Abychom právě už i teď ve vrcholu postní doby, příští neděli, jak už jsem řekl, bude už květná neděle, kdy rozjímáme pašije. Je to vlastně to velmi zřetelné pozvání, abychom vstoupili do té logiky Boha. Abychom opravdu potom mohli být osloveni Bohem pro každého z nás. Proto je tak důležité, aby jsme rozjímali křížové cesty, abychom rozjímali pašije. Protože to je jeden z těch kontrolních mechanismů, nebo já nevím, jak to mám říct, který nám ukazuje, jestli jsme v rámci toho, aby mohlo být na našem životě a v našem konkrétním případě naplněno to zaslíbení. Nebude již učit druh druha bratr bratra, poznej Hospodina, neboť mě poznají všichni od nejmenšího do největšího, pravý Hospodin. Amen.